No, každopádně vás všechny vítám u Watch Dogs Legion. Jsem docela zvědavý celkově na to, jak to tady bude všechno vypadat, jak se to bude hrát. I jsem zvědavý na ten herní svět, který je teda v Londýně. A v Londýně už je to sice dlouho, ale byl jsem i tam, takže to možná budu schopný nějak třeba porovnat, těžko říct. A jsem zvědavý hodně na, protože my tam budeme moct vybírat postavy, za který budeme hrát a tak dále. Takže na jednu stranu jsem velice zvědav na to, jaký tam budeme mít možnosti podle toho, co tam prostě, protože tam budeme mít různé možnosti, co a jak to hrát, když budeme hrát za různý jiný postavy, protože každá ta postava má unikátní ability a tak dále. Ale, na druhou stranu zase, jako to tím pádem znamená, že tam nemáme žádného konkrétního úplně hlavního hrdinu, jak to bylo v jednice ve dvojce, a mám pocit, že se tím možná tolik úplně do příběhu třeba nevcítíme, jako protože už jenom z principu to podle mě není už tak možný. A i z toho, co jsem tak nějak slyšel do teďka, tak možná to tak dost bude, ale uvidíme. Dobře, dobře. Takže dáme se asi rovnou do toho. Dáme si novou kampaň. Tak, necháme asi normální obtížnost. Počkej, jo, tady je mod. Tady máme vlastně možnost jakože permanentní smrt. A to spočívá v tom, že když nám umře ta jedna postava, za kterou hrajeme v té hře, tak potom už ji nebudeme mít. To je docela zajímavá možnost. To je docela hodně zajímavá možnost. Já to asi nebudu dávat, ale je to docela zajímavá možnost. OK. Jasně. Jo, nesmím, že to už nejde potom zapnout v průběhu. Dobrý, necháme to takhle. OK. Ale taky to může být docela zajímavý, když to máte zapnutý. To může být taky docela mít něco do sebe. Tak uvidíme. Jsem zda i graficky, jak to teda bude vypadat přímo ve hře, už jsme se tady testovali nastavení a ten benchmark, ale stejně mě zajímá, jak to bude přímo vypadat ve hře. Uvidíme. OK. What a town. History around every corner and a tourist photographing it. Pubs serving up a pint and a smile. All that music, theater and art and multiculturalism. And the world's oldest underground, the tube. The class of cities really, top shelf stuff. Only took 12,000 years to build it up, and one night to tear it all down. Our status. Perimeter security's down, but plenty of your flying friends about. Fucking hell. Dalton, no time to waste. Yes, ma'am. I'm in. Any idea what we're up against, Bagley? If you hadn't rushed off, I might. Ever consider leaving these security threats to the authorities? That's rich, Bagley. The government would sooner arrest us for trying to help than actually do something useful. We'll have to sort this one on our own. Carefully, Dalton. Bagley, are you detecting a little worry in Sabine's voice? Brilliant. Asking the computer about feelings. This explains so much. Shut it, you two, and get to work. There she is. OK, tak už nás to hodilo rovnou do ryty, ale graficky to vypadá fakt dobře. Mám to teda na velmi vysoký, není to na ultra, ale mám to na velmi vysoký. Ray tracing je na velmi vysoký a QHD rozlišení. Vy teda vidíte Full HD, ale já to vidím v QHD a vy to uvidíte aspoň ostřej díky tomu. Tak. Chojojoj. Počkej, cože, takhle dáme ty krása, lol. Já mu dám takhle elektrošok a pak můžu rovnou se na to, je cool. To je cool. To se hodí. Dobře, dobře, musíme to tady vyšetřit. Já se ještě posunu trošku ještě facecam, aby tady nepřekážela. Tak. To bych asi mohl. Teoreticky. Dobré. Tak. Wow. Počkej, tady můžeme otevřít. Ok, jsem zrovna, jestli tady bude nějaký víc hackování a všechno možný, jakoby ve stylu té jedničky nebo dvojky, uvidíme. If they don't shoot me, I won't shoot them.
How's that? A asi pak až po zjištění části se teda dostaneme potom do nějakých dalších možností, jako tam získat nějaký ty další postavy a tak dále. OK. Hlavně nenápadně tady skočíme samozřejmě. Jak jinak, jako vždycky, nenápadně. Můžeme se tady vyložit, jo, trošku si skrčím a jdem tady. Vyložit takhle, nenápadně. Samozřejmě. Nikdo o nás vůbec nic netuší. Jo, access point, jo, tady vidíme teďka detaily, že musíme se asi dostat teda tamhle zřejmě. A můžeme se ještě dostat do kamer takhle. Jo, to je klasika, jak známe prostě i z těch předchozích dílů. A tady bude možná moc udělat rovnou i nějakou neplechu někomu, jak to tak vypadá. Já se tady trošku zazumuju. Tady schválně, zkusíme. OK. Tady máme různý další možnosti, jak teda se jich zbavit. I podle toho okolí. Čili tadyhle, jestli se dostane sem, tak... To ti moc nevíde, ale. Elektrošok rovnou. A je to vyřešený. Dál už nikdo tady podle mě není, předpokládám. Myslím si, že ne. No a my se tady asi budeme muset přímo dostat, předpokládám asi. Ale vyčistili jsme si to tady takhle předem, což je super. A počkej, ještě tenhle ten. No ale to bude v pohodě. Easy. Krásně vyčištěno. Tak se tam můžeme teďka dostat už. OK. Teda předpokládám, doufám, že jsem tam nic nemyslnul. Určitě ne, že jo. Určitě vůbec ne. Tady poběhnu. Tak, to už asi nerozchodí jen tak, takže by nás tady neměli nijak ohrozit. A teď budem kromě dveře. OK, normálně jsme to podepli teda, než můžeme tam. Shit. You need to proceed with extreme caution, Dalton. Dobře, běžíme tam. Who are these men in black anyway? Nothing identifying. I suspect that's by design. Tak, super. Cool. Tak, kde jim chodbou dál? Já si tyhle možná tu facecam posunu na druhou stranu, jak to tak vidím. Uvidíme, jestli tam pak nebudou nějaký zbraně ještě nebo něco. Když tak to pak zase změním. Tak. Dobré, dobré. Tak běžíme dál. Distract. Počkej, jo, jasně to bylo. Jo, ono nám to tam chytlo už takhle, počkej, dělej. The entire place is rigged to blow. Jesus, those canisters. To je úplně dobrý. Bagley, is that? To jsme tady ty naše super hackerský tričky měli trošku šetřit. Can you locate a detonator, Bagley? Not exactly, but there's a device streaming a fuckload of encrypted data from the floor above you. Stáni to. Yeah, that fits the bill. On my way. Bagley, is that not the detonator? Podívám se na kameru. No, but it's a transmitter sending a signal to a device on the floor above us. Se by nebylo úplně dobrý tady. Dobrý, tady nemůžeme naštěstí ani nic odpalovat, což je asi dobře jako. Aha, já jsem ho odlákal a teď rychle jenom. Počkej, dělej. A teď rychle jenom. A sejmu, nenápadně, dobrý. Ha, tak se to dá docela vychytat tím prostředím. Tak, já se tady zkusím, počkej. Já nás neviděl, ty vole. Čekaj, já zase zkusím hacknout, čekaj, se schováme a zkusíme tady odlákat. Ty vole, tohle rychle odlákat. Jo, oni jdou oba, oni tam jdou oba, OK. Ty vole, to bylo hodně těsný. V pohodě. Sice už nás jako postřeh, ale nakonec nic. Ty vole, toho těla by si taky všimnout nemusel, dobře, já tam navinu prostě. To si ne, vůbec nevšimne. Cože? Tak to teda ne, tohle. To nebylo v plánu. No tak. Tu. OK. Tak ne, vždycky to úplně takhle vidí. A to je pojím. Nikdo o nás vlastně nic nevěděl. A tady ten tracing, který vypadá hodně dobře. To vypadá dobře, teda hodně. OK. Počkej, já to můžu i takhle vyloženě. To jsem mohl i předtím využít. A já to můžu i takhle vyloženě asi nastražit, asi když by někdo vešel vyloženě do toho okolí. Tak já tam radši se nebudu moc zdržovat úplně. To by asi nebylo úplně rozumný. Tak. Magnem se tady dle jenom. Co tady najdem? Toto je uliček tady zapadlej. Jako na ten Londýn jsem fakt zvědavý celkově na to město jako takový, no. Třeba prostě stáhli jsme Assassin's Creed Syndicate a čau.
To je možný. To je taky možný. OK, OK. House of Commons. Whoever these men in black are, they've got brass bollocks to set up in the center of government. Deaktivovat detonator, OK. Tady máme nějaký asi možnost pasti nastavit teda, dobře. Počkej. Jo, to máme tadyhle. Tak snad. O, to bude zase nějaký profi hacking, ne? Určitě. Nějaká hackovací minihra. Možná, kdo ví. I found the detonator. And it's definitely live. Bagley, I'm gonna need some help with this. Yes, you are, but sadly, I'm locked out. Fuck. We don't have a chance without Bagley. Wait, I might know a workaround. We trained in manual overrides at MI5. You're full of surprises. Be quick about it. All right, Bagley, do your thing. I'm in. And the bombs have just armed themselves. Well, that may complicate matters. For fuck's sake. Can you defuse them or not? Of course I can, but I might also trip another failsafe and vaporize you, so fair warning. Expect this to draw some attention your way, Dalton. Oh, I'm counting on it. Company at our back door. Shit. Dalton, we've got some heat here at HQ. How long is this going to take, Bagley? Depends how often you interrupt me with questions. All right, everyone. Faces on, guns out. It's about to get real. Fuck. They're on me. I'll try and hold them off. Okay. Jo, tak to se to jakoby bylo fakt super, to dopadlo fakt super a já si dám tady nakonec do facecam stejně doleva, jak to tak vidím. Ajajaj. To nezjistí. Tak si trošku postříhne prej. Počkej, už ho tam přilákala, to se asi nepovede úplně. A tady by se to mohlo využít. Pojďte se, moši. Přesně takhle. Počkej, já to víš tak jako ještě, když tady není úplně kamera, ale tam tohoto se mu tak dobrý. Aspoň že tak. Počkej, tadyhle tomu možná mohlo dosáhnout na něj, teoreticky. V pohodě. A tam se mohl zůstat, ty vole, to by ti možná mohlo, to je, nevadí. Ty vole, já musím asi docela makat, jako. Jo, my musíme, jako, dokud se nedefuzne ta bomba, tak to musíme tady obránit. To se povede, v pohodě. Počkej, my tady máme nějakou... Wait, to zkusíme tady hodit. Jaká tady naše super elektrovýbušnina. Dobré. To skoro máme, tu už ani nikdo nepřijde. Problem, Dalton. I need your physical appendages now. OK. Jdeme. Ještě munici jsme si vezali. What's wrong? There are three slots on the left. One of them is the receiver. You need to pull the controller wire. Are you fucking kidding me? No, I'm fucking not. Pull the wire. If this gets me blown up. Bombs defused. See? That wasn't so bad, was it? Bagley, you bastard. You nearly gave me a bloody heart attack then. Whoa, what the fuck am I looking at? It appears Parliament is not the only target. More bombs are going live as we speak. On screen, Bagley. Fucking hell, we need to get the word out. Those sites need to be evacuated. They're spread out all over London. There isn't any time. But my sister's at the town conference. We have to do something. I picked up a transmitter on the roof that is sending out a signal to the other bomb sites. If you can reach it... I can shut it all down. Ah!
Sabine! Fuck! Dalton, we're breached! Go! The roof! To vole, no. To se lehce dál komplikuje, ty vole. To by ne, že by to bylo tak jednoduchý, jenom jednu bombu tady znašku. Ne. Kdo to čekal, že? Okay. Sabine, what's going on? We're being raided. It's a bloodbath. Nic se mi říká, že to nebude tak okay. Ale můžu doplnit munici. Ty vole. To zase budem tady, to zase budem. Names, ops, locations. Okay, I'll do it the old-fashioned way. Wipe him. Yes, wipe me. Do it, Sabine, and get the hell out of there. Tak když by to, já do toho vyštřejem prostě ne, bude to v pohodě, ne? Dobře, asi ne úplně. Okay, počkej. Jsem sem. Dalton, if this goes. Taky ne, počkej. A jo, počkej, já to udělám jednoduše vlastně, koukám. I'll see you at the rally point. Já se tadyhle dostanu a teď si to stáhnu teďka. Jo, easy. Super. Easy. Stáhnu si klíč a odemknem to. O, vyřešený, v pohodě. Dobrý, a ty se sem takhle dostanem. Krása. Tak, o. Ojojoj. Ty vole, to musel jsem musel... Ty vole, co děláš tady za dveřma, ty vole. To se trošku nečekalo. Já ani takový, tam ještě něco bude, ne? Podle mě. Začal pálit mobil, ty vole, nevím, co se to stalo. Počkej, to zkusíme vychytat zase. Počkej, tam kamera někde? Tam není nikde kamera. To je zrada. Tak tohle. To bylo pomoc. Možná. Když se to dosáhne na něj. A nebo to uděláme hezky po staru. To je taky možnost, asi jo. To bude asi lepší, koukám. Tak teď by to nesejmulo nás akorát, ty vole. Ne, je to v pohodě. Teď to nás nesejme určitě. A teď jenom drž. What the? Zajímavá poloha, ok. Když máš vodičok, že jo? No jasný. Tak. Tak ono to teďka vyšlo. A já to měl předstažený, takže v pohodě. Tak. Exactly. To save the world. You do know Londoners have died before, hmm? The plague, the Great Fire, the Blitz. There's not much fun. But destruction is always the cure. And it begins today. Zero day. Oh my god. A series of explosions devastated three sites in London. Authorities are asking residents to remain in their homes as the situation continues to develop. We have received no official casualty total, but it is expected. For a series of candlelight vigils that brought closure to thousands of families and indeed to an entire city. London is now laser-focused. They attend Downing Street where Nigel Cass, CEO of private military company Albion, received a mandate to secure London. Cass has vowed to hunt down DedSec terrorist responses.
used cutting-edge artificial intelligence systems and autonomous drones to capture the remaining members of DedSec. A stark warning to would-be insurgents. Corporations are posting record profits due to increased efficiencies in production and distribution, enabled by the use of technologies initially developed and approved for security purposes. Crime numbers take a dive. Illegal gambling, drug trafficking, and prostitution all down following prosecutions of the leaders of four of London's five largest criminal syndicates. The streets of Camden and Brixton. Londoners, as Albion's mandate is extended indefinitely by the government, life finally begins to return to normal. Curfews and travel restrictions have been lifted in all boroughs thanks to the reports of rioting in Trafalgar Square have been greatly exaggerated, possibly by foreign meddlers pushing a false narrative through social media. Albion is in complete control of a few... Red Command to the public about the circulation of fake news, conspiracy theories persisting in dark corners of the internet that terrorist group DedSec were framed for the bombings have been roundly rejected. Our own reporters could not find a single Londoner willing to expound those theories on camera. The facts simply do not support any other story. Okay, ty krásno, no. Trošičku se to tam vymklo kontrole, no. I need to assemble a team, but I can't reboot DedSec alone. Let me break into London CTOS and see who's available. Přeložili jsme teďka, už se mohli k někomu dostat? O, oh. Myslíš, že se půjde dostat do oka? Je to možné, ty krásno. To určitě zkusíme pak. On this week's Buccaneer Radio. I have Colin calling in. Colin, what's your take? Takový náš super pavouček tady, tyhle. Yeah. To je ideál. Takže to lézt takhle i přilo... O, můžeme to přeskakovat tady. Ale nemůže lézt jako pozdě, jo. Co to je za pavouka, který neumí lézt pozdě? Takže tak si 1-2 si hrál. Jo, jo, hrál. I smell a scapegoat. Now I have Emily calling in. Emily, what's your take? You're absolutely right, Claire. The government's just framing DedSec because they want to make it seem like they have this under control. They probably have no clue who was behind the bombings. But that doesn't look good on the news, does it? DedSec's been a thorn in their side. Who better to pin it on? Že tam máme skočit druhý tým, to by nám moc nepomohlo asi. I think if anything, DedSec showed their true colors. It's terrifying to think we harbored such a dangerous element for years. Tak doufám, že si budeme moct běhat po ulici jen tak. Do you find DedSec more frightening than the different gangs in London like Clan Kelly? Clan Kelly might set your shop on fire, okay. And maybe they'd kill you, but even they wouldn't try to blow up all of Parliament. Lol, počkej. Next I have Crypto King. Do you feel safer using a pseudonym? Everyone should. Why make it easier for them to track you? And now we've seen what they're capable of and how far they're willing to go. Hold on. Do you mean the government? Are you suggesting the government was responsible for the bombings? Oh, trust me, Claire. They didn't do it alone. They're all in on it. The government, Albion, Sirs, Bloom, Sky Bloody Larson, and all the way up to Downing Street. Tady máme aspoň pěkně výhled na to město, vypadá to fakt dobře teda. To wow. Okay. To jak nem. Wow. Shit. Situation is worse than I thought. But there's a candidate. Looks like you're DedSec's best hope. Okay. Počkej. First operative si můžeme vybrat tady. Okay. To je jenom takový náš jako první asi jako nějaká postava, ale stejně potom bude moc asi teda vybírat i ty další jako. Nevím, jestli jako tam nějak víc hraje roli potom, nebo jestli stejně bude měnit jako jak se nám bude chtít. Uvidíme.
ale jako někoho prvního si můžeme vybrat prostě. Čekám, tak koho tam hodíme? Já tady mám nějaký to, nějaký ability už, ok, takže tadyhle je fitness instruktor. Jo, tady máme vždycky vidět ty ability, co má k tomu k dispozici. Sleva na oblečení, yes. MP5, tady prostě vždycky úplně P9, MP5, sleva na oblečení, wow. To jsem si vždycky přál. Video game designer. O, oh, že může tam drona, to by se docela hodilo možná. Tady vypadá docela jako, že by se... A tady máme personální sportovní vozidlo. Tady máme motorku. 6G data plan, že může rychle stahovat, ty krásu. Tady máme heavy melee weapon. A já bych dal asi fakt tohle, hlavně kvůli tomu, že může lítat s dronama. Teda může tam vyvolat drony, respektive má prostě tam ty krásu úplně. Drona vždycky po kapsách, který ho tam může vypustit, hej, toho bych asi vzal. Už jenom z toho důvodu. To zní jako dobře, no, asi jo. Asi jo. Co je? Dobrý, ber to. Dobrý. Už jsem se jakože se na to vykašlám. Jo, tak to berem. To bude asi nejlepší. Jak to tak vidím. Dobrá, dobrá. Okej, okay, cool. Ty vole. Trošku chaos ve městě koukám. Malinko. Ok, konečně se dostane normálně. Konečně se dostane normálně do města, tak jsem docela zvědavý, upřímně. Glad to see you're alive. If you're still committed to the cause, DedSec needs you. I'll send you the coordinates to our last safe house. Okay. Meet me there. Ah, sure. Se počím nějakou káru tady, ne? Pohodě. Beru. Nevím, jestli to je jako moje, nebo jestli jsem to vypůjčil, ale to se uvidí. Já můžu dát i autodrive dokonce. Hej, počkej, tak to je cool, jak se mě, počkej, já dám prostě autodrive. Autodrive now enabled. Wow. To je cool, že to tady takhle udělali, vložně. A teď jenom úplně čau. Než to dojede, tak zatím čau. Hej, to je cool, to se mi líbí tohle, že tady dali. To se mi líbí, jak se mě, já tady je minimapa, to bych vám možná mohl ukázat. Teoreticky. To by asi nebylo špatný. Stejně skončíme na té stejné pozici jako vždycky, ty kráso. To je cool. A ta grafika je pak nějaký dobře, no. To je pravda. Ok, a když dám prostě můžu kdykoliv deaktivovat ty kráso autopilota. Wow. Tady jsou sami jednosměrné, jo, počkej, vlastně nic jezdí na levo, fakt kde je ty vole, tak nevím, tady, co tady máme. Já to můžu tady zvednout zase, jo, to bude zase ty různý hackování, ty kráso za jízdy. Ty vole, to docela pádí. Hej, ale máme tady, počkej, test. Potřebuji něco zjistit, nutně. Jestli když tady máme takový starší vozidlo, který si vypůjčím, počkej, co? Aha. Má to taky autodrive, ono tam nikdo neseděl v tom autě, ty vole, to mě docela šokovalo. Ok, já jsem si říkal, že to je nějaká stará klasika, jestli nebude mít autodrive, ale ono tam je asi nainstalovaný nějak dodatečně, či co. Tak to jo. To mě trošku šokovalo. To si někdo nechal asi zavolat auto prostě, aby mu přijelo zřejmě. Tím autopilotem asi. Zjevně. Tak to jo, tyhle, to tady popádíme. Nevím, jestli pak ještě nebudu se trošku optimalizovat nastavení a hlavně nevím, jestli ještě nebudu muset aktualizovat grafický ovladače a tak dále, aby to bylo ještě trošku lepší. Máš zaplý RTX? Mám, no. A mám zaplý RTX tady. Ne na ultra, na vysokou, ale i tak to vypadá hodně good. Tak. Cool, jsme tady. Tak. Čekaj, musíme se dostat sem. A tohle auto jde dobře, ty vole. Taky elektromobil tady. Tak. Tento profesionál zaparkoval samozřejmě vůbec ne v cestě nijak. Počkej, co? A je. To vypadá jak nějaká bezpečnostní služba, to radši tam nebudu lozit. Preventivně. Já jsem ještě hezky zablokoval. Wow, ale vypadá to fakt graficky dobře, ty vole. It's set up so that I can't just let someone who isn't DedSec in. You'll have to do the manual override. Okay. Oh shit. Já si můžem zahrát tady šipky, ne, tohle. Spy movie. This is mental. Okay. Čekej.
OK, točkej, takže tady můžem. Jo, jasně, já to musím tady otočit. Jo, to jsou, to mi připomíná ty kráso. Ty předchozí díly. A tady potřebujem. Jo, my potřebujeme prvně semkat a teď vychytat ještě ty předchozí, jasně. Tady otočíme. Tak, tady to taky otočíme. A odemkám, easy. To je hackování. Přesně takhle vypadá i hackování v reálu. Úplně přesně takhle. Tak jo. A teďka už se tady dostaneme krásně. Ho ho ho. Are you got this blood? Stay cool. Jo, tady tajný dveře, jo, tady mám. Tak to jo. Dobře, dobře. Jo, tady máme safe house takhle. Anyone here? Better turn on the juice. Wi-Fi, ham. Profi Wi-Fi budka. Já nevím, v jakém roce se to má odehrávat, jakože vlastně. Ty vole, to je setup. A nahodil to tady. No detect registration detected. Identify yourself or I'll seal the exits, hack your optic and read you every drunken email you ever wrote until you starve. Bro, it's cool. You know Sabine? She's my mate. Sabine's alive? Well, that's one piece of good news. I'm Bagley, DedSec's definitely not stolen, highly advanced AI assistant, and it seems I've been out of commission for a few months. Anyway, okay. Why don't you go connect me to the DedSec network so I can become more powerful than you could possibly imagine? I mean, catch up on what I missed. Dobře, dobře, já bych jen tady nahoru, ty vole, to, je, to máme docela dobrý ukryt, jako, Proč ne? Tak počkej. Ty nahodíme. Okay, co tady máme ještě? Něco jsem sebral, ale nevím, co to bylo tam. Use archives and oh no. Terrorist group DedSec responsible for deadly bombings in London. Dalton Wolf dead? I leave you people alone for a second and you immediately cock it all up. So Bagley Bags, if DedSec didn't bomb their city, then who did? There's a gap in my memory after Dalton, well, let's be honest, after I disarmed the bomb at Parliament. I'm missing information about what happened after I was taken offline. But from what I can infer, an unknown hacker group identified only as Zero Day was involved. I believe this Zero Day staged the attacks and framed DedSec for their dirty work. Come to my terminal. Sabine is requesting a video call. Okay. No, těžko říct, jak to bude vypadat na konzolích, to těžko říct, jako. Ale na té nové generace my nemáme, už by to mohlo vypadat docela slušně, no. Patching in Sabine Brandt now. I suggest you listen very closely to anything she has to say. There you are. I'm glad you made it. Bagley, God, it's good to hear your demented little voice. Is your memory intact? Not even slightly. The last record I have is of our HQ being raided. My only lead is a group known as Zero Day. Ring any bells? No. But the HQ was attacked by some men in black, the same that were at Parliament. Maybe working together. We didn't stand a chance. They just gunned everyone down. Oh my days. How's a girl like you get out of that clash? I managed to escape through the sewers to Camden. A contact smuggled me out of the city and I've been hiding out in the north since. Prudent. Your profile is red flagged as a high priority target in the city surveillance system. Even a partial recognition here would have you hunted down and shot on sight. Yeah, bruv. Look, it's hard out here for DedSec, man. I've always wanted to roll with you lot, but I don't want to get murked or anything, innit? Listen, if anyone knows anything about risks, it's me. I lost everything and everyone. But it comes down to this. London is in a death spiral. And if DedSec can't pull it out, trust me, no one can. The city needs a resistance. And it starts with you. What do you say? Well, I guess if I do get murked, it's better to go out fucking blazing. Excellent. New user registered. Welcome to DedSec. Tak to se nám dostalo rychle. Now, it would be irresponsible of us to release you naked and mewling into the wild. You'll find equipment around the safe house that are essential items in your DedSec kit. Cool. Vesel TVT, ok, já jde, tak ti budem při nehraní. Díky, díky, hele. Dobrou, dobrou.
dneska nebudeme rád nějak extra dlouho, říkám si, že tak do těch dvou třeba, nebo něco takového, ale myslím si, že můžeme klidně pokračovat zítra. Tak, jo, tady máme, získáváme checkpointy, jasně, na různý upgrade, jasně, všechno možný, ok, dobře. Ok, a tady máme menu a můžeme si tady za to různý věci odemykat a vylepšovat, to je cool. Ok, tady máme vždycky teda tyhle ty tech body a tady máme to. Čekaj, tak já, yes, ten pavouk, nejlepší určitě, tak, dobře. Team menu, počkej, tady máme team, jo, já ho můžu jako upravit, jo, upravit mu tadyhle, tady pak budou asi ty další ještě potom to, ale můžu upravit třeba zbraně nějaký, a dát mu tady vybavení teda, tady by měl tady toho pavouka, ok. To je cool. We have a sophisticated system for hiding your identity from facial recognition tech. It's called a mask. And while we're here, perhaps we can talk about updating your wardrobe. I mean, look at you. Come on. Duke. To tak to nám toho přidali teda hodně. Jo, já si můžu převlíct. To je jakože, počkej, ale nemáme na to prachy, takže asi nic. No něco možná, ale tohle prej ne, ale... Tady, to totiž je teďka nejpodstatnější, co jako musím udělat samozřejmě. Ale nemá vůbec žádný prachy, takže je to úplně k ničemu, protože se tady nedá skoro nic. Možná nějakou čepici maximálně tak. Takovou jakože nenápadnou hackerskou. Tak si vem tady to. Budeš strašně nenápadnej. Jo, počkej, ty máš něco i možná ve skříni. Aha, my tady máme vyloženě jako masky. Ok, a outfity, jo, tady nic nemáme. Jo, my se tady máme vyloženě pár toho, co si můžeme vzít, tak tady takhle jakože, no to bude strašně nenápadný, tak. To bude taky nenápadný. Sukni si vem rovnou, když už, tak už, že jo. Tak si vem aspoň teda rukavice. A jakože, tohle není moc nenápadný. To. Jakože víc tímhle, tak se obávám, že to moc nenápadný úplně nebude. Ale nechci nic říkat. Dobrý, takhle to je v pohodě, možná si maximálně můžeš tady hodit. Hoď si tady tyhle ty boty teda akorát. A jinak bych to takhle teda nechal. Dejme tomu. Zatím to tak necháme. You've got all these fancy new toys, but it's also important to know the basics. You need to learn how to throw a punch and how to take one. Albion will escalate if you come at them with a gun and shoot you down. We want to avoid collateral damage. In DedSec, we try to use guns only as a last resort. Have you already met Connie Robinson? Okay. She owns the pub and is an old DedSec contact, not to mention a champion amateur boxer. Go to the practice ring and she'll show you how to stop flinching when someone got... Cool, jdem bojovat. No jakože odpoledne, tak určitě. Ty vole. That's it. To bylo taky rychlý, ne? You wanna get in under my block. Find the weak point. That's it. Prostě jí natáhl, no. That's it. To je profi trénování, koukám. Quick on your feet now. You wanna create distance. Jo, můžem ty krásy úplně uhybat jak svině úplně. Ha. Úplně ha. A teď to vrátí zpátky. Počkej. Ha. Au. Ha. To je cool, to je úplně uhybání, úplně jí zmate ty vole. Jo, on takhle uskočí vyloženě, ok. Teďka myslím bez VASD, ok. Tak to jo. Uskočí a vrátí, co dělá. My teď máme jenom porazit prostě, ok, tak to bude v pohodě. O co, že se do nás ani jednou netrefí. To je boj.
Ojojoj, až takhle jo. Tak to ne, to dobře, tak jednou se trefila. To bylo jen tak jako ze slušnosti. Aby se jako, učili co dělá. Dobrý, vyřešil. OK. Prej pořešeno. Získali jsme ještě nějaký tam body. Tak, výcvik asi zvládl evidentně. Dle všeho. Wow, teď jsme získali nový boty, super. Teda počkej, teď si to bylo myšlené jako, a počkej, to jsou jedny, co už máme. Jo, to nám teprve naskakuje ještě, co všechno jsme dostali do za oblečení tam. Aha. Tak to jo. Tak to pak jo. Už mám být ven, jo. Dobře. Teď tady vlastně 200 lidí, ty krásno najednou. 200 milionů lidí je tady teďka. Tak jdem ven. To bylo jasně naskriptované, ne, samozřejmě to jsem, to bylo díky skillu poražený samozřejmě, to nebylo vůbec nějak jako skript, ne. To se stalo s atlantickým metrem. To nevím upřímně, to nevím. Já už můžu rovnou rekrutovat lidi tady, ty krásno, takhle. Teďka, to je cool. Nejsem tady úplně u všech. Ale tady u toho týpka třeba jde. Možná tady jde úplně u všech, ale jako tady poměrně dost lidí, kteří jdou rekrutovat rovnou. Takže na motorce rovnou. Taky musíme mít někoho zajímavého na rekrutu. Toho nemůžeme rekrutovat. You represent DedSec now. Tak tenhle dělá to musím. Yes, tak to je úplně ideál. To je úplně ideál. Yo, you look like you could play a part in taking back London. DedSec, right? Good. You can give me an hand with something. We'll see what we can do. What's up? I don't have many friends, but the one that matters most to me is ill. Blood disorder. And the NHS ain't what it used to be. So he's gone months without treatment. A Kelly doctor offered to help. For the right amount of money, of course. I'm listening. The meds worked. Or, I guess I should say, the drugs worked. Now my friend's addicted to the stuff. Super. And this doctor's squeezing him for every penny he's got. I don't know what to do. Hey, it's all good. DedSec will hook your mate up with their meds. Okay, tam vždycky máme takhle nějaký... Vždycky, abychom toho člověka konkrétního, jako dostali tam na svoji stranu, tak musíme pro něj udělat nějaký quest. OK. Occupation. Armed mercenaries patrol our streets, allegedly to keep people safe, but really they're keeping the people scared. Fucking hell. Já se podívám na mapu, jestli tady vyloženě někde uvidíme. Počkej, new mission. Čekej. Teď nevím, jestli to je vyloženě ono. They're not keeping us safe, they're keeping us unsafe. Am I right? So, we have to ignite the will to resist in the people of London by showing them that Albion aren't the solution. They're the problem. For that, we'll need information. I'm pushing two sets of coordinates to your optic. Cheers, okay. Bagley. I've identified two opportunities. One, we're going to disrupt some Albion propaganda. Random auto. Remind the people it's not Albion's way or the highway. Two, we need intel about Albion operations if we want to throw a spanner in their plans. Tyfaj, to má zrychle nějak se vidět, ty vole. Oh, fuck yeah. I'll throw spanners all over the fucking place. Brilliant. Let's get the people of London on board. Okay. Čili co to tady máme, já se tady podívám. Tyfaj, to má zrychle nějak se vidět. Tak, nevím, jestli jsem jako začal tu misi, co jsem chtěl. Počkej, jo, je to tam, myslím, okay. Well, this quote-unquote doctor is a real winner. He was struck off the medical register for gross malpractice last year, and now he's a freelance mob surgeon. Nice work if you can get it. Okay. Max, we're gonna need you to track down this pagan. I am quite literally always tracking everyone down. Doufám, že po nás nepůjde policie tady za nějaký... Ví co? Yeah, jsem to trošku nevybral. Building a resistance group requires operatives with specialized skills. Jenom tím autopilotem, jak technical abilities, firearms handling, and physical training are all valuable.
shit. On nám tam skočil, já za to nemůžu. Já za to samozřejmě nemůžu. Vůbec. Ty vole, co to, kámo? To ujedem v pohodě samozřejmě, že jo? Čekaj, si pojďme na mapu. Okej. Okay. Ten svět bude docela velký možná, jako. Destrukce vozidel, počkej, to musíme taky zkusit. To už ukážu asi i omylem pravděpodobně. Dost možná, počkám tady, aha, počkej, oni poměrnou, ne, no já jsem to... To je docela zajímavý, jak... Wow, ale jako vypadá to fakt jako hustě to město, teda jako. Musím ale teda jako nějak jim nenápadně samozřejmě uniknout. Aby netušili vůbec. U nás neletí žádný drony a nic takovýho, to se teda divím. Ale musím teda říct, že to vypadá fakt dobře, no. A hlavně prostě jako že tenhle jako prostě díl Watch Dogs vypadá fakt jako prostě taková vyložená budoucnost, jako že to působí jako reálně, tak nějak. A že to možná ani není tak daleko, teda doufám ne s těma situacema, co tam dělá, ale myslím teďka jako těma vozidlama třeba a tak dále, no. A těma různýma těma věcma, doufám, že ne těma dalšíma věcma, ale... OK. Tak. Nějak se tam snad dostanu. Jakolik evidence, dobře. Doufám, že budu nenápadnej. Určitě jo, můžu vejít jen tak dovnitř. Restricted area, jasně, nesmíme tam... Dobře, jasně. Albion have established an operational base in the Royal Court of Justice. Ruff, this is bollocks. With Albion in control of the courts, there's like no way for anyone to have a fair trial anymore. Tyme, to je jak Assassin's Creed tohle úplně. But it means there's information here about how Albion are targeting dissenters, the who and the why. We need that data if we're going to disrupt their operation. Ha, běžte jí. Tak. O dopr. Ono asi budou trošku jako reagovat i na ty okolní věci. Mám taky pocit. Když se něco takového stane. Neboj, to jako je jenom takový detail. Počkej, co jsem to tam udělal, to jsem nechtěl úplně. Já jsem otevřel dveře, to jsem úplně neměl v plánu. Vlád nás nenajde tady nějaký týpek. A je, to není dobrý. Mám plán. Tyhle to využívání takhle toho... Čekaj, bacha. Nejsme vidět, že ne? Nejsme vidět, dobrý, v pohodě. Počkej, proč jsi vzal tu helmu, kámo? To máme jako nenápadný asi, to jsme mohli vybrat teda nějakou jinou, ono asi musí mít nějakou vybranou. Tak. Tak. Velice nenápadně, čekaj. Ještě, že tady mají tolik kamer. To je jediný štěstí, takže se tady můžeme krásně rozhlídnout. Aha, koho to tady máme? Čekej, to je zase moc daleko, čekej, já se podívám tady na tu kameru, co je nahoře. Co bychom mohli provést tady, Tady nic moc jako... Můžu ho pak se tak přilákat. Tak jakože můžu, no. Teoreticky. Nevím, jestli nás někdo neuvidí ještě. Tyhle tady je hrozně moc, kámo. To není úplně dobrý. Počkej, já zkusím ještě jako... Jaknou tady jenom, protože tady máme... Počkej, tady je nějaká trepka. Tady my to můžeme prohlédat tím Včkem tady, takže to je v pohodě. Jo, my se musíme dostat sem, no. Tak to se dostaneme asi v pohodě. Zrovna tam. To by mělo být v pohodě. Teoreticky. Nějaká munice a tak dále. A ten pavouk by se dal taky využít, tak teďka teoreticky.
Musíme vysoce nenápadně, tady nás určitě nikdo neuvidí. Tak, lokni to. Super. Tak, doufám, že jsme tady vysoce nenápadní. Tak, podíváme se nahoru na nějakou tu kameru, jasně, tady máme unlocklý dveře tím pádem. To si nikdo nevšiml určitě, že se to otevřelo jen tak. Čili tady tam na to se musíme nějak... Co tady prochází? A, kdyby šel sem, počkej. Mám plán. Kdyby tady není zrovna napozicovaná dobře kamera, žádná asi, ale... On jde tady dolů, tady ještě někdo. No, tady by se možná dalo docela dobře zbavit, když by jsme nalákali tam, ale já to můžu dát arm teoreticky. A on tam možná přijde ještě teďka díky tomu, jak to tak vidím. Tak, velice nenápadně. A tak to nepřiláká takhle, ale tak teoreticky takhle by to možná mohlo přilákat. Nepřiláká ho to? Že by prošel tam? Asi ne, co? Hám, škoda. Říká jako na bacha, ať teda se nedostanou tady na nás dole, protože tady někdo z nich šel dolů, ale... On tam ten chodí jenom sem a tam zpátky, tak to tam nám moc nepomůže. Dobře, tak to bude lepší. Možná nás neudí přes tu plachtu tady. Čekej, no tam to asi neúplně nevymyslíme. Čekej, teď to možná projde tady. Ty, on se tam otočil do háje. Takhle je to taky vlastně taktika. Vyřešeno, já můžu takhle vlastně odlákat i, takže v pohodě. Tak a teďka bacha. Okay. Aha. Easy. Tak. Teď se tady už možná dostaneme, jasně, v pohodě. Ber. Tak. Tak, důkazy jsme sebrali. Super. Jiný co, z čeho se bojím, aby nebyly repetativní některý ty mise potom, no, ale to se uvidí, no. No, jaký text to asi číst nebudu teďka. Hey, Bags, talk to me. A list of what Albion consider high value targets that are threats to the peaceful running of London. See here, a journalist, and this one runs a community shelter. Good God, bar your doors. What the shit? All suspected of sowing rebellion or exhibiting tendencies towards... Albion is systematically arresting people even before they rise up. Joke's on them. To bude lepší, jasně. This list can actually help us find like-minded allies willing to help us. Well done. Now, let's disrupt some of Albion's propaganda and give some hope to the people. Hlavně nenápadně. Hlavně nenápadně. Jsme mohli použít možná i toho pavouka předtím. Když nevím, jestli by to mohl sebrat jako ty důkazy, ale jsme byli velice nenápadní samozřejmě. Tady je naše zvakára. Police. Aha, my jsme zaparkovali na parkovací místa pro policii. To nevadí. To je nejvíc nenápadný, jak může být, samozřejmě. To je úplně v pořádku. Do kolika bude stream? Hele, ještě chvíli, ještě chvilku. Chci aspoň tohohle z toho člověka tam, když tak nějak o to, o... Já jsem chtěl hlavně bych řekl ochočit. Ne, získat tam na svoji stranu, aby jsme mohli zkusit, co tam budeme moct s ním dělat. Že to mě docela zajímá. Že to by mohlo být docela zajímavý, protože to je asi jako taková nejunikátnější věc jako týhle hry, co se toho týká. Ještě se tady nějak neměříme, ty kráso. Počkej, propagandu tady musíme pořešit. Dobře. Okay, tady úplně parku, aby se nemělo, ale to nám samozřejmě ničemu nevadí. OK,
Počkej, já si bych se malý trošku vodník. Tak musíme se tady nějak... Teď ten zdrhá chudák. Tak počkej. Můžu... Já mám plán, když on ten pavouk nemůže vylézt pozdě, teda asi mu tak přišlo, což je škoda teda. Což je upřímně škoda. Jsou tam nějaký kamery někde? A tady se dostanu do kamery. Tak pojď, já budu prostě venku chillovat a nikdo nic nezjistí. Ještě tady můžu čekovat pořádně. A tady, to asi ale jen tak ne to, co? Tam budu muset dojít asi no, fyzicky. Se obávám. Respektive to tam asi vypojí, počkej. Tady asi nic jinak neudělám s tím, to tam budu se fakt asi dojít no. Nebo to tak aspoň vypadá. Co tady ještě, že jsme tady něco získali, sehnali, čekaj, tady je kamera ještě tady nahoře. A tady bychom mohli získat tam ty body. Ne, já se nemůžu otočit tam doprava, nemůžu to překonat tu druhou kameru, nevadí. To je tadyhle ta kamera stejně, asi. Dle všeho. Ok, tak to se tam asi dostaneme snad. Nejlepší to bude asi tady teda za den zřejmě, dle všeho. Když to projdem tudy. Sorry. Když to projdem tudy. Nenápadně by byl velice, samozřejmě, jak jinak. Tu, to je aut tady. Tak, a já si tudy takhle? Na úplně. Ale my bychom možná... Počkej, můžeme takhle vylézt prostě nahoru po tomhle tom. Asi ne, vezmem si teď žebřík z toho auta, dobře, až tak, že se volí pracovat s tím prostředí, to asi úplně ne, počkej. A co to tady máme? Tak tohle je taky možnost, koukám. Teda doufal jsem, že to bude použít aspoň. To nejde jako použít, já si myslím, že půjdeme, že to bude moc se zvednout tady, já to nemůžeme jako. Tak nic. To je docela zrada teda. To je koukám velká zrada. Tak vejde to ještě objem tudy. Máme další kamery samozřejmě. Co tady? Tady máme nějaký... Počkat, shop. To si můžu jako kupovat oblečení tady přes plagát, jo, aha, okej. Tak to je next level. Nevím, jestli nás tady úplně takhle pustěj. Jo, to je co fast travel. What? Tak tohle je možná místo metra. Metra je minulost. To je možný. Kdo ví. Teď to můžeme... Lol. Teď můžeme hackovat, ty vole, tak tady byla nějaký bankomaty, cool. Proč ne, že jo? Určitě nikdo ne... Určitě to nikdo nevidí, že jo? Jsme nenápadní strašně. Yeah. Easy. Ok, asi by bylo rozumný. Počkej, já zkusím... Kdybych zkusil využít toho pavouka. Musíme schválně, počkej. A tady on je ten fast travel akorát, dobře. No počkej, já si vylezu sem. Zkusím použít toho pavouka. To je jasný. Fo, jak to tam hodil, vtf. Co jsi to udělal, vtf. Ok, dobrý, v pořádku. Tak, a teď je otázkou, jestli tady cool, my tady si s tím můžeme běhat ty krásy úplně, kde chceme úplně. Super. Úplně po autech si tady můžeme skákat s tím pavoukem. Akorát myslím, že se s tím fakt nedalo zjít později, nebo mi tak přišlo aspoň, což je trošku škoda teda jako. Takže tady bude muset jakože... Počkej. Kdybychom jakože skočili takhle. Takhle.
Ale ona se to nedá, ona se to fakt nedá tady vysunout asi, no, takže... Bohužel, čekej, jak bych tady nějak jako... Op, to asi těžko, no. Ale tam se nějak dostaneme asi ještě. Se musíme dát ještě z jiné strany. A nebo hacknem případně ještě tady. Se ještě podívám tady. Se tady nedá nějak. Tady projít, ale to asi se asi nikam neprojde, se obávám. To asi úplně ne, no. To jsou akorát... Tady těch kamer nějak mám, ty vole, počkej, tady nahoru zkusíme, tady je pořádný rozhled. A tady, to je lepší lokace. Čili tady to vypadá na nějakou jako rozumnou cestu nahoru možná. Teoreticky, že tady by se to dalo nějak jako i udělat. Možná. Plus tadyhle odsaď, no takhle. No mě to teda sedí tak nějak spíš jakože na... Čekaj. To bych chtěl toho drona, to bychom se vynesli prostě dronem nahoru. Úplně jednoduchý, ne? Proč ne, že jo? To je tahle ta dole kamera. Dobře. Takový pavouk by měl být schopnej vylézt, ty krasou, úplně pozděch a bošem. Nějak úplně pavouk voničem. Počkej. Mám plán. Co budou říkat lidi na pavouka? Vím, to je docela, my jsou zvyklí, koukám. Vím, to je nějak jedno, koukám. Dle všeho. Schválně, když bych to tady proskočil takhle, tady dozadu, to asi nepůjde, co? Tak ne. Podle to používání samozřejmě rozvíku přijde postupně, že nemůžeš nedělat cokoliv, tak to je taky možný. Já jsem si musel jako prvně to nějak odemknout, ok, to je možný taky, no. Jo, je tohle ta jako, jo, tohle je ta plocha, to musíme jako hacknout, no. Ale bohužel. Se vypnul, ty vole, jen tak tady tohle. Error úplně. Tak je možný, že se to musí odemknout prvně, no. Trošku uskočil, no. Ale tady, to, tady se do toho vidět nemůže. Prej asi teda jako no. Co jsem tak postřeh. Tak nevím, ty vole. Počkej, nemůžem nějak aktivovat ještě. To je akorát tohle. Ještě leda, že... Čekej. To jsou ještě tady operativ state nějaký a tady je potenciální rekrut. Yes. Počkej, tak já se podívám jenom. Že bychom si to tady mohli jako nějak odemknout, třeba bychom to mohli používat leda. To bychom museli použít někoho jiného. Tady hex propaganda. Tak třeba to, třeba na to můžeme použít někoho jiného. To je taky možnost jako. Že si prostě bude muset jako tam dát někoho dalšího. I to je možnost. Co tenhle? Tak já zkusím dát jakože tuhle večky show on map, ale to zase tam bude muset ona dojít, ne určitě, to je úplně jasný. Úplně jasný. Tím, to paukem neskočí na tu dodávku do střechy? Já myslím, že ne. Myslím, že ne. To jsem právě... No, možná, jako můžu to zkusit. Ale obávám se, že asi ne. To bych chtěl, aby skákal vejš. Ne! Přijedu nákladňákem, ty vole.
Prej asi ne, prej smůla. Čili třeba můžu to projít ze spoda nějak tady, ne? Prej ne. Tak jsem to zkusil. No tak jako jestli to ale můžeme hackovat to a tohle bylo první to, ale tak to je jenom kvůli tomu týpkovi, tak třeba to je fakt později, no. Kdo ví? Po kaputu, já myslím, že on, že já ještě zkusím jako jestli on, že by lespl po kapu ten týpek, ale asi ne, prej. Můžu si schovej ty vole, tu zbraň. To si nějak schovej, počkej, když teda zjistím, čím se to schovává. Já můžu jako to bylo dozadu, lol. Tak to je taky možnost. Jo, dobrý, schoval jsem to. OK. Dobré. To by tam vylez. Počkej, co? Teď už to najednou jde, když to předtím nešlo, ty vole, WTF. A nebo se málo rozběběh, ale druhá věc, jestli mu to pomůže, že se dostal sem teda, no. To je druhá věc, ale zkusit to můžu. Já mám takový pocit, že mu to možná úplně nepomůže, ale teď je výhoda následující, že já můžu teoreticky udělat možná tohle. Teoreticky. Taky vlastně. Yeah, a teď jsme tady. Tak. Akorát tady odsaď nevím, jestli si úplně pomůžu. To je, vypadá fakt, že 100% musíme být tam, ale prostě ta plošina nejde ovládat, zvládně. Jsem to teďka nepobral, a to možná fakt nejde, že by to se napadne později, no. To je prostě uspůsobený tak, že se tam musí tou plošinou. To se nemůže rozbít ten... Snad ne. Já počkej, co? Počkej. Já jsem dal možná si se to musí přes tu přes tu nabídku tím kolečkem. Wait. Protože tady to teďka něco udělalo, očkej. Aha! Aha, počkej, aha. OK. Tak už chápu, dobrý. Dokonce. Ten teda propad dolů. Ale dobrý. Už to chápu, OK. Vy to musíte tím pravým tlačítkem ještě jakože vyloženě takhle. Ty bo, já jsem ho tam rozdrtil pod tím, ale to je detail. To je detail. To jasně rozbíj se rovnou tady pořádně. Tak, dobrý. Já musím dát takhle prostě, jasně, a teď se tady to posunu nahoru. Tak je to vychytaný v pohodě. Cool. Jsem ho tam kudáka nechal dole, ty vole, to nevadí. Úplně já, teď se tady jenom úplně skočím a jsem tady, easy. Dobrý. Bylo jasný, že se to musí použít, ale nevěděl jsem, že toto, nevěděl jsem, že se to musí tím F-kem tam. Tak teda F-kem, kolečkem, když podržím. To mi tady štěstí napadlo. Tak, počkej, dobrý, máme ještě tech pointy navíc. Super. Tak jsme samozřejmě vysoce nenápadný v té růžový bundě tady. To je jasný. Ohoho, tak. Teď jsem začít interagovat. Tam něco nacvakal. A je to vychytaný. Ha. Ha. Vychytaný. Místo jejich propagandy jsme tady dali svoji propagandu. Tak teď nehodí to nějak brutálně držku tady dolů. Yes, nicely done. That'll get people's attention. Let them know someone is standing up to Albion. Light the spark that they can stand up to. If nothing else, it'll relieve their eye strain. Now schválně, já něco zkusím. Jestli nejde i náhodou, počkej. We're already seeing results from what you've done. That list we found named a journalist in Camden who's been investigating Albion. We reached out and he's got information that can help us. I think you should meet with him. Dobře, takhle na dálku ovládat. Počkej, vole.
sám bez komentáře. Sám sebe před autem, který jaknete, je naprosto skvělý, ty vole. Nebylo úplně v plánu, tohle nevadí. Či já nemůžu vyložit do toho jako to, jako, že bych to vyložit do toho vešel prostě, to by bylo teprve něco. Že bych to vyloženě, čekaj, tak už takhle dopředu, já jsem si říkal, že bych vyloženě jako to na dálku ovládal úplně, že bych do toho nastoupil, třeba se to taky odemkne. Bych vyloženě jel tím autem prostě na dálku takhle, to by bylo cool. Tak to na, hele, tak tady vidíte aspoň, jak se ničí auta, docela se to ničí. Docela jo. Já si vezmu třeba tohle. Jak tady většinu, 90% aut jsou prostě SUVčka. Nenápadně doufám. Ty vole, počkej. To musím zkusit. Zabít, co s tím můžu dělat. Že bych to prostě hacknul a řídil. Ty vole, to počkej, tam nikdo ani není, koukám. Počkej, to chci zkusit. Yeah. Omsi v budoucnosti. Jed do protisměru ideál, jo. Tak to má být, kouka. Ty vole, tak to jo. Wow, a teď to padá dobře, to je krása. Počkej, Antrakt, počkej, já můžu dát complete, jo, tak já se dám tady za ním. Kamu to skoro srazilo toho drona, ten bus. Taky pěkný. Počkej, jak je daleko? O, moc ne, to dojedem tudy. Počkej, že tam není first person, teda pokud vím, není tam asi, no. Počkej, to jsem dal úplně něco jiného, co jsem nechtěl ani dát teďka trackovat, já jsem chtěl za tam tím týpkem. Tady ten. Tak, nebo to je ono? Počkej, rekord. Jo, počkej, já si dám takhle. Já to šel, au. Tyba, já si vezmu něco, čím se jede nějak rychle, tohle by bylo na 3 dny. Počkej, já dám autodrive. Ne, škoda, já jsem dal autodrive a vystoupil jsem se a říkal, že to třeba pojede. Potom, nevadí. Ty taxík, ty krásou. To si vezmem, ta jedno třeba tohle. Tady pojede asi všechno rychle. Au. Doufám, že neměří rychlost tady. Ne, na rychlost tady nehraje, samozřejmě, že jo. Vůbec. To vůbec. Ok, některé auta tam byly rychlejší, by tak přišlo. Ale nějaké to půjde k něco. Co to? Ok. Tak to jo. Ty nemůžu jim jaknout i ten jejich super obrněný vozidlo. Když už jsme u toho. Ten zvuk úplně. To zvednul, ty vole, a skočil jsem si hezky. Je. Ale policajtům tomu to nevadí, takže v pohodě. Dle všeho. Aspoň zatím. Ok, tohle by už možná mohlo vadit. Teoreticky. O, počkej, to zase ne. Já jsem doufal, že skočím, ale ono to asi by muselo být z té druhé strany. Wow. Ok. Tak tady to vypadá, počkej, to je až na druhé straně. Co děláš tak daleko, ty krása, ten týpek. Teď to budu muset se dostat tady na ten most nějak, jestli se tam bude dát nějak normálně dostat. Počkej, nebo tam jezdí jenom... Teď tady se tam dá normálně dostat vůbec, ale možná jo. Hej, já to pojedu takhle. Jak tady narušuju úplně komplet to město. Jo, to je jenom jakože, počkej, já tam zkusím vejít. Uvidíme.
Tak tady nějaká ochranka samozřejmě, počkej, mám plán. Tady jim určitě nebude vadit. Pohodě. Pardon, no. Pardon. Jsem to tak nemyslel. Jo, takhle, a my teď dáme fast travel prostě sem. Jo, počkej, ale asi nemůžem dát fast travel někam, kde jsme ještě nebyli, evidentně. No, ale můžu dát fast travel sem, evidentně. Tady, jestli to dalo nás nahoru, teda. Možná. OK. Já tady vylezu nahoru, no jsem si moc nepomohl teda, ale tak vylezem sem. To je možná jenom pro pěší most. Počkej, já to tam proběhnu. Nebo to je železniční možná. Nevím, jestli tam můžu nějak vyloženě dostat. Ještě jinak. Skákat tam takhle asi nebudu. Počkej, mám plán, jak se tam podívat. Jestli to teda dosáhne. Teoreticky. Budlaj si díky moc za resapat měsíc, díky, díky. Děkuji, děkuji. Díky moc už za pát měsíc, za chvilku. Už tady budeš mít taky půlročního sabatu, jo, díky moc. Tak já to tady nějak zkusím, počkej. Když bych to tam přehodil, on to nepřehodí. Bohužel, on to nepřehodí. Smůla. Tak se přeběhneme, jsme mohli jet tam tudy, ale to nevadí. Loď si můžeme tady skočit. Na loď si můžeme skočit, když tak. Se proběhneme aspoň tady po tom železničním mostě a uvidíme tady trošku pohled na město. A tady máme ty kráso. Ano, tu ruský kolono. Když se půjde dostat na kolo, já myslím, že určitě to musí jít, se můžeme podívat a zkusit to. Myslím, že to půjde. To musí jít prostě. Předpokládám. A počkej, možná se dá jít, tady se sem dá vejít, ale nevím, jestli tam můžeme tím vyložit nějak jet nebo cokoliv. To zjistíme, ale. Ty zase něco srazí, ty vole. A to jsou spíš nějaký opuštěný tady soupravy. Tak vypadá. To nám tady asi úplně moc nepomůže. Skoč si tady, to je bezpečný. Tak, aspoň motorka dobrý. Tak. Zkusíme schválně. To je ta ozvěna, ty vole. Rozbijem všechno. Tak, já tady frontu čekat nebudu. Tak, dá se to nějak to? Construction site, tam se jako... Doufám, že to můžu, že se tam můžu to... Je, já můžu rekrutnout i tyhle týpky. Vystavitelé jsou myslím nějaký docela cool. O, je to nějaký lehce opuštěný. Nevypadá to, že bych tam mohl jako... Ale možná, počkej. Třeba to nějak půjde. Jim nevadí, že tady chodím volně ve stav... Na stavbu, jo. Počkej. O, je zde to, ty vole, pěkně. Já to můžu asi i hackovat, jakože ten pohled takhle. Já, yeah. Tak dobrý, tak můžem. Jako tady to je taky takový lehce opuštěný, ty vlaky taky, no. Cool. Na to jsem taky Irlo byl. ale jako je to dlouho, no. To je cool. To je super, když tady je tenhle nápis a vy tam tím se chcete podívat nahoru. To je myslím si top jako možnost. Můžeme dělat fotku a on tady není jako, jo počkej, to je jako že nahoře pohled, aha. Tak to jo. Tak to chápu. Tak to jo, akorát teď teda budeme muset čekat, než se to dodělá, teda respektive, než se to dodělá, než... Tyhle, kdyby se to seklo nahoře jenom, mám je úplně ham ryb. Ale bude mít pořádný výhled tady aspoň.
Tam je Big Ben, tyjo. Tak cool. Wow. A jako líbí se mi, ten svět se mi líbí. A zatím se mi ta hra celkově fakt docela líbí, ale uvidíme, jak to dál bude. Se nebude nějaký moc repetitivní, ale jako zatím mě to baví, no. Zatím mě to fakt baví. Ale tak toto hrajeme teprve hodinu a půl, ani ne, takže to se uvidí dál. Tak. To se ještě uvidí. To je úplně takový typický londýnský počasí, koukám. Rozbí okna, vyskočíš? Nevím, co to úplně jde. Moc to nevypadá teďka, momentálně. Asi ne. Se tady nejde ani nijak fajtit, ani nic, to tak vypadá. A už jsme skoro úplně nahoře, ty krásy. No ale výhled je tady pěkný, a ten zahrní se taky nebude úplně malej. Jestli to je prostě jedna ku jedný, no ne asi úplně celý Londýn, ale aspoň jakože ta hlavní část třeba. Tak jako docela wow. Jak dlouho budeš hrát? Hele, my budeme pokračovat dneska večer hlavně. Ale ještě chvilinku, jo, ještě chvilinku budeme hrát. Já bych chtěl aspoň jednoho člověka tam ještě rekrutnout. A pak to nechám, pak si tam třeba ještě něco zkusit a pak to nechám hlavně na zítra, teda na zítra, na dneska večer. Wow, ale cool. Should I take a picture? Jasně. Úplně tady můžeme ty krásy si úplně nafotit, ty krásu. Úplně fotky tady máme. Cool. Nula lajků, co? To je cool. A vlastně, ale vy jste ve Watch Dogs předtím měli nějakou mobil, nějaký jakože na mobilu aplikace a tak dále, to už tady asi není, co? Koukám. To bylo ve Watch Dogs 2, myslím, že nebo ne, nebo kecám. Mám pocit, že jste měli mobil a tam nějaký aplikace a tak dále, a to tady už třeba vůbec není asi. Ale že by to bylo braný jakože, tohle vlastně máte jakože v mobilu, teoreticky. No tak to by se mohli říct rovnou, že máme mobil ve všech hrách skoro. Takže to asi úplně jako ne. To asi úplně jako ne, jo, já mám vlastně Ultimate Edition tím, že toto. Tím, že to je v rámci toho Uplay Plus. Tak to jo. To je docela cool. A teď teda než se dostaneme dolů, tak to chvilku potrvá zase. Ale to nevadí. To bylo velice, ok. Tady je lodě, tyjo. Třeba i ty velký lodě můžeme volat, kdo ví. Těžko říct. No, za chvilku budeme dole. Ale jako výlet je docela pěkný. A jako je celkově jako u představu o tom městě to tady vypadá, člověk získá docela dobře tady. Nevím, jestli se dá jít úplně tam až k těm barákům, ale když se pojďme takhle na mapu, tak to asi nebude úplně jako mikroskopický ten svět. Ono se takhle blbě voda je ještě částně zamlžená, ale trochu tam chybí těžší mety za jízdu, focení a tak dále. No já myslím, že nějaký šimenty tam musí být, akorát nevím, jestli úplně jako za co konkrétně budu, ale nějaký šimenty tam musí být, jako normálně by se v hrách bývají šimenty, tak já předpokládám, že tam jako musí být. Než to tam dojde, tak děda uteče na druhý konec města, doufám, že ne, ty krasy. Že my teďka možná úplně ještě musíme něco udělat. Teoreticky. No uvidíme. Uvidíme. A už jsme skoro dole. OK. Téměř skoro možná. Tak co, už nás to, a teď jenom by nás to nepustilo ven. A my jenom najednou. Všichni se tady to. Já doufám, že nás to pustí ven teda jako.
tak nějak počítám jako. A. Ven rychle. Dobrý. Tak pustilo nás to ven, je to dobrý. Jo, hoši, funguje vám to, můžete to otevřít v pohodě. Jsem to otestoval. Jsem to otestoval úspěšně. Co jí se děje, ty vole? Co děje? Protože jak to, že tam je hudba, když jsem to vypnul, když jsem nezapínala sama hudba, no nevím. Tak to byla výjimka asi. Ty vole, to je, tak to se... Skválně nějak dlouho bude trvat, než se na tom rozsekám. Na tý motorce, ty vole. Kam jsem to vjel, to jsem asi neměl jsem vyjíždět úplně. To je nějaká úplně zatarasená oblast, ale jsem to nevadí, prej. Myslím, že jsem přežil, ale půlka města je rozbitá kvůli tomu, ale to je detail, no. To je jenom detail, to je v pořádku. The Clankelly doctor you're looking for is close by. Seems he's got a laptop with him too, presumably with a folder somewhere on it labeled crimes. Ajajaj. To asi nebude moc nenápadný, tady. Půjdeme si to skennout, počkej, tak. Co to tady máme všechno vnitř? Kam jsem se to dostal? Pojď otázka, je tady nějaká ochranka nebo něco? Tady zase nějaký zadní to, průchod. Tady to vypadá, že to bude projít nahoru, možná tady je docela dobrá kamera. A někoho tady máme. Tak když už, sice budou trošku mít podezření. OK, on je tady trošku víc ještě dole, takže nevím, jestli to bylo úplně chytrý. Určitě jo. Já myslím, že nikdo nic nezjistí. Takže mám plán. Ha! Říká úplně BTF. A teď já jenom úplně. Ne, on to vypnul. Že nevědí, že jsme to my. Ne, já myslím, že nevědí určitě. Netušej. Nikdo o nás neví určitě. Ten o nás ví, jo. Cože? On ví, že to je on, jo. Ti to je v pohodě. Co děláš? Tady nikdo není, ty vole. On si neměl zvůle, když máme nenápadnou helmu, ty vole. To tady neměl vůbec jako vědět, že jsme to my, ty vole. Vůbec, vůbec. Ale pohodě, běhá to myslím, že docela pěkně, jako. Tak, dobrý. Tak, to nebylo úplně asi nenápadný, mám takový pocit. Tak můžu tam nenápadně naběhnout, že jo, počkej. To. Nikdo nic nevidí, samozřejmě. Vůbec. Nedívejte se, paní, to není pro vás, tady vodný. Počkej, já jsem říkal zavřít. Já říkal zavřít, WTF? To nejde, počkej. No, tak možná se to povede, anebo taky ne, no. Tak nic, no. Je, počkej, pardon. Jsem se přemáčk málem. No, protože to kolečko jsem chtěl, ale tady to bohužel nejde, no. Bohužel, tak smůla, nevadí, ale já můžu jít stejně sem a pak mizím, takže čau. Ber. Nikdo nic nezjistí samozřejmě. Vůbec. Laptop scraped. Get to safety while I analyze the data. Ty vole, to auto si beru nahned. Když už teda. To je slušný, to je slušný, to jsem to dneska umřel. Hodně slušný. Ten Ray Tracing je, když je tady déšť všude, ty krásy, tak tady je docela ústy. Je to teda samozřejmě jaksi lehce náročné. Ale docela wow. Tak, já to musím ukrást nějakou dodávku s těm, s těma nějakýma lékama, OK, tomu doufám bude stačit. Předpokládám, že to tam je různě jako generovaný prostě tyhle ty questy a tedy. Asi jo, to jsem najednou objevil ten nákladák.
to nejde vůbec, jako ten jízdní model je zvláštní, že to nejde třeba vůbec do smyku absolutně. On je prostě úplně jakože takhle staticky. Jakože to vůbec, že to třeba jelo, že to nějak ulítávalo. Vůbec to sedí úplně jak totálně přibitý. OK, tady ještě to musí až tady do té části, dobře, dobře. A dobře, tak jako když dáme ručku, tak to ulítává, ale to je jediný. No tak přijde, počkej. Možná se mi to zdálo, jo, ale počkej, já zkusím tady trhnout v zatáčce. A jako leh, dobře, tak když hodně, když fakt hodně, tak to trošku ulítává, ale jenom málo. Jenom hodně málo. Musím dát jedině ručku, aby mi to pořádně ulítlo. Dobře. Jak jinak, že jo? Tak schválně, počkej. To vole, tady to, z toho auta toho moc nezbyde, asi se obávám, co? Je, pardon. Pardon. Doufám, že o tom nikdy nic neví. Prosím. Je to malinko rozbitý, no, to nevadí. Počkej. Já, počkej, já mám plán, jak to ukrást, teoreticky. There's the vehicle with the drugs in it. Try not to destroy it. Aha, tak to nic, no. Já jsem to chtěl jakože... Že bych teoreticky... Nevím, jak jsem zacenzurovaný, ale to bylo v těch předchozích. Že bych to jakoby vycouval s tím na dálku přes to ovládání a bylo by to. Ale to prý asi by nebylo úplně dobrý, to bych to asi možná malinko zničil, no, teoreticky. You're being detected? Co? Jak to? Teď mě nikdo nevidí a nikdo o mě vůbec netuší samozřejmě, že jo? Nikdo vůbec nic netuší, podle mě. A já jsem vysoce nenápadný. Jak jinak, že jo? Počkej, schválně. Počkej, hack. Oh yes, já to můžu takhle vysunout kdykoliv, počkej. Se pojďme tady na ty kamery, počkej, co to tady máme, že bychom ho tady nějak... Oh, tady jsme mohli teoreticky nějak přilákat možná. Počkej. Kdyby tam nějak došel. Mám ještě sem. Jo, tadyhle se musíme dostat sem evidentně. Okej. Počkej, já schválně něco zkusím. Okej, to asi není úplně nápadný. Tak já můžu teoreticky distraktnout úplně. A je to vyřešený. Tak vůbec netuší, co se děje. A nikdo tady samozřejmě nenajde, že jo. Dá se tam projít za nějak jako jedno. Jako nudy nevypadá to úplně. Ale možná jo. Mohl jsem jí možná mohl jsem jí rozdrtit to, no to nevadí. Jenom rozdrtil v tomhle, ty vole. Co to tady máme? Odemknem to. Cool. To zní jako dobrý plán. To jsem mohl rovno nakráčet předem, mám taky pocit. Možná, že toho jsem se mu nemusel, ale tak preventivně, že jo, člověk nikdy neví. To už je jenom jeden člověk nahoře, ne? Mám takový pocit. Osu. Munice, to se hodí. Proč ne, počkej. Já tady máme schodiště nahoru, tak já se tam teda podívám. A. Ah. Stání klíč. Když už.
zamohli se teda jako i kamerama třeba, ale to nevadí. Se sem nenápadně samozřejmě dostaneme, ačkej, a teďka... Kde je konkrétně, on je tady za tím autem, takže... Uděláme vysoce nenápadně. Ha. Nikdo vůbec neví. Tak, teď už by to mělo jít otevřít v pohodě. Jo, a tady máme takhle výtah, počkej ty vole, tady jsem to, o tomhle jsem ani nevěděl, o tom týpkovi upřímně, kam on musel na mě čumět celou dobu třeba, a jemu to úplně jedno, ty vole. Dobře. Ten mě musel vidět už úplně celou dobu, nemůže se zahrát klečník asi ne, co? Úplně jen tak. Tak to nebyl moc dobrý zaměstnanec, tady na co teda. Dle všeho. Já automaticky nastupuji zleva, ty krásy. Tak, počkej. Oh yeah. Dobře, to vypadá v pořádku. Tak, nenápadně samozřejmě nezničíme nijak, jak jinak. Tak, otevřem si hezky bránu. A jedem, a nikdo vůbec nic neví. Absolutně samozřejmě, že jo. Počkej, nemůže zapnout nějak sirénu i? Když už teda je to sanitka. O, můžem. Cool. Tak cool. Jo, roztekáme všechno a dokonce ty auta fakt ujebaj. Ku podivu. Tyhle, to je zvuk, ze kterýho člověku hrabe. To zní jak parodie na sanitku, tyhle. Jo, něco, co vypadalo jak Tesla. Lehce. To je sanitka, ty vole. OK, do nákladňáků narazit úplně nemusíme. Ty vole, kordo jejich nákladňáků nějakýho, to byl nějaký tam těch týpků. Tak to není úplně dobrý. Kámo, z toho by máme rabalo za chvilku, ty krás. OK, já to vypnu. Dobrý, já to fakt vypnu. Tak, jsme tady. Okay, tady jsou dobíjecí stanice. Yo, I took care of that shit, cars. Don't worry, the drugs are safe. Sending you info on where the truck is. You take care of your friend, yeah? Jasný. I mean, you're dead. Why don't you join DedSec? You know you wanna. Hey? Yeah. All right. Oh yeah, je tam. Počkej, tak to musím zkusit, ty krása. To je specialita holuby, který krmí v parku, tak... Tak ty kráso, mě bude moc poštvat proti nepříteli. No dobře, to asi nebude úplně, ale... Schválně. Oh, sick! Good to have you, blood. That sex gonna be unstoppable now. Oh, yes. Been waiting my whole damn life to kick some bollocks. Fuck yes. Oh, yes. Cool. Teďka tady... Mě tady můžu teďka potkat kdykoliv. To je cool. Aha. Yes. Dokáže i běhat. Ty vole, tohle je jeho nejrychlejší, tohle je jeho rychloběh. Když mám shift, takhle běžím úplně. Yes. Tuhle můžeme taky tady dle nějak to. To tady těch lidí, jako co můžeme takhle získat na naší stranu, taky docela hodně. A úplně yeah. Já se skvěle podívám, co je tam má vůbec za speciality. Nízká mobilita. Nemůže se krýt ani sprintovat. Ale má dobrou trpělivost. Takže se rychleji léčí. Či co? OK. Či co tady máme za zbraně? Jako možnost? Jako na tady a gadget zatím jen tohle. To je cool. Úplně někam poběžíte, ty vole, něco dělat a úplně jen takhle, úplně yeah. To je cool. Tak počkej. Najdeme si nějaký super auto, protože jinak to bude na 3 dny, koukám. Co se vrací tady? Ty vole, to chci, kámo, to auto, počkej. Úplně, chcete auto, tak prostě zacouváte. A on úplně si říká, ten člověk úplně, co je.
A to pro mě taky nestačí. What to, to. Ale ne, zase. Já to auto chtěl jenom získat. Já to auto chtěl jenom... Proč jsi tak posadal? Já nevím. Ale rychlej prej nejde. Je to starý pán, on rychlej nejde. Teď ještě mám simulatorhle. Cool. To je kára. Co děláš? Dobrý. To je kára. Cool. Či nemůžem něco mu udělat? Distract můžu maximálně. Jedem. Vole. Jsi odkládal důchod, ty kráso, a pak si koupil tohle. Ham. Cool. Kolik stála ta hra? Hele, já mám Uplay Plus, takže 15 euro měsíčně. Já jsem se zvednul, au, teď jsem to rozstřelil právě. Tyba, to jsem zase sejmul zase auto, který po nás půjde. Sorry. Ale já můžu teoreticky hacknout i toho auto, ne? Tak vypadá, možná. To je blbý, ty vole, ono nás můžou tam checknout, kde jsme, teda ještě jsme tam projeli. Myslím, že netušej vůbec, počkej, kam jsem to najel, ty vole. To se není úplně dobrý od sem, co? Ojej. Počkej, ne, já nechtěl dát dozadu, počkej, dozadu, dobrý. Ten pocit, že vám ujede je vlastní auto, ty vole. Pěkně, no. To se dá docela dobře tam, takhle využívat těch možností. A. Ah. Je, yeah, sorry. Tebe za chvilku po mně půjdem celý město s takovou. Úplně, čumte na to. Úplně. Jedem zpátky. Ty vole, teď ještě dron, ty vole. Ale já ho můžu vyřadit naštěstí. A teď možná přejet. Yes. O, dehaj. Zase pojede zpátky. Yes. Úplně jenom, aby nás nenašel, tak prostě jenom pošlu dozadu, takhle easy. Je. Ale takhle to nevím, jestli úplně pomůže. Asi bychom neměli tolik bourat, jestli chceme ujet. Au, co se to stalo, kámo? To sám nevím teďka upřímně. Musíme dávat bacha na ty drony. Aby je to v pohodě, nikdo nic neví, nikdo nic nezjistil. Ale čistě teoreticky, když si zaplatíš Uplay Plus na měsíc, tak ta se hra stojí 15 euro nebo ne? No, můžeš to ten měsíc hrát, pak už ne. No, já jsem si řekl, že teďka na ten únor, teda únor, co, jaký únor? Ten listopad si to zaplatím, protože bude i Assassin's Creed Valhalla. A říkal jsem si, že to je docela cool, jakože teďka to vyzkoušíme oboje a nevím třeba, jestli Watch Dogs budeme hrát i potom, jako až mi to vyprší, tak jsem říkal, že nemá moc smysl se teďka hnedka kupovat Watch Dogs. Jako akor třeba ty Ultimate Edice jsou pěkně drahý a tady v tom jsou obsažený ty Ultimate Edice, ty nejvyšší, prostě jsem si zjistil, jsem což je docela cool, no. Ha! Vyplatí se to. No, jako tady takhle, no, dlouhodobě by se to nevyplatilo, takhle jo, ale dlouhodobě podle mě by se to nevyplatilo zrovna moc, no. Jen takový pocit. Protože... Aham. Kule, zbyl tam, nevadí. Tak, nikdo o nás určitě neví. Taky ten, a teď je úplně takový rozsekaný, teďka úplně to, a celou dobu to říl tenhle děda. Yeah. Ha. Ale je to cool, jo, baví mě to. Zítra si to zahrajeme ještě pořádně v těch 18 hodin. Nebo prostě zítra večer. Teda dneska večer. Ale docela musím, že mě to zatím baví, ty kráso. A je to cool. A pak zkusíme ještě získat nějaký další lidi a udělat nějaký další questy a tak dále. A docela cool. OK.
pak ty stavaři tam můžou odemykat i další schopnosti tam a tak dále. To je docela cool. Dobrá. No tak jo. Tak to pro dnešek pro Watch Dogs bude všechno, pro Watch Dogs Legion.